teď mám to všechno online, jako starty, přespání. Říkám, no, to se vůbec vyšplán, ale... Teď, ať přitáhne a rozkulí to na nás. Jo, třeba ti ohradník v 5 cm. A mezi ty krávy, mezi to stáry. Nebo v -5. To pravda. Fakt, ty už jsou ty ohradníky slušné, až tebe takovýhle sloupky. Co by dělali ty krávy, mezi nima přistane? To přistane hodně před námi. To je... Myslím, že si toho všimli. No, jestli víš, jak to bylo. No, pozdě. Ty mezi ně, už by bylo zle. Ještě vydržíš, ještě. Ale tak hezky, jo. Hezky. A dobrý nohy. To byl sprint. Dobrý nohy má. Super. Teď zase jak ten tučňák. Tak jo, my jsme tady byli moc krát za rok a tady to tady nějak...